to je prosím vás T3, takzvaně. Jo. Tady vidíte uchvatný design a další čelový obřad proběhne zde. Ale ten provedeme s novým čempem. Takzvaně se posadíme tady. Jo. Vypijeme si svůj čajíček. Postavíme se, teď si musíme sednout tady. Tady si nevypijeme čajíček, protože tady zrovna chybí. Ale pofelíme se tady prostě s kočkou. Jo. Tak. A potom tady s tím pánem. Ten si vypije taky svůj čajíček, takzvaně. Jo. A poslední zopakujeme nový rituál tady s paní, která si taky vypije tento uchvatný čajový dýchánek. A pokračujeme v tom, že pohladíme kočičku, kterou pohladit nemůžu. Jo. A teď se tady posadíme. A pro lak se vezmeme Niguang, protože Niguang je tady prostě největší frajer a má největší moc z těch čempů, co mám aktuálně v kitu. Jo. Jo. Takže ta nám dodá tu sílu a tu energii těch korábů a všeho tohoto, toho, těch vesmírných energií. Jo. My se tady posadíme, aby jsme měli krásný výhled na nevím, tuhle bránu z Jadu. Pardon. A teď nadešel čas pravdy. Okamžik pravdy, takzvaně. Jo. Kdy my nebudeme pulovat zbraně samozřejmě, ale jakoby dáme to tam, že jo. Třeba. Pust tam hudbu okamžiku. Jakou? Nějakou hudbu okamžiku, která se k tomu bude hodit. Hudba okamžiku? Ano. To hodně byla taková bojová hudba, to potřebujeme nějakou Bing Chilling, chápeš? Říkala si... Bing Chilling hudbu. Co pak? Já se na to sundám kabát. A ještě vezmu prostě lak do svých rukou, jo. Což je toto. Toto, to karta, nám zaručí to, že Xian Yun půjde domů. Rozumíte tomu? Ne. To už má být ta hudba okamžiku. Ne? Tohle ne? Tak já nejsem ptala. Já nevím, to je, počkej, pořádku, já nevím. Pořádku, tak puste hudbu okamžiku, pane Snitch. Mhm, ta zní hodně dobře, ta zní hodně dobře. Co? Tohle je hudba okamžiku. Dobře, ta je hodně dobrá, ta je dobrá, ta je dobrá. Jdeme na to. Hudba okamžiku nám prozradí náš osud. A osud bude takový, že nám paní Xian Yun spadne. A to v softpitu. Takže my pulujeme 10. Já to vidím. Oh, hello, yeah! Neblbni! Neblbni! Hudba okamžiku nám prozradí vizi. A moje VIP karta také. Noel! Hello there! Ti šibene! Ty jsi mi ukradla štěstí! Já tě střelím! Nech ty aury proudit osudem a časem. Je tady. Je to tady. Nastal čas. A můj rituál vyšel. Streamer luck existuje. Streamer luck existuje. Děkuji. Yes. Za vesmírné čakry. Nikdy, kámo. Zbrať mi moje štěstí. No. A teď nadešel čas okamžiku. Dáme reset. A uvidíme. Protože aury a koráby na zase popřijou. Myslíš si, že tohle hudba je na to, jo? Tak tam dej nějakou pořádnou, dobře. Dobře, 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 dobře. To pojďo, Eddie Chen DJ, Chinese New Year song. No to nemám vibes. Ne, jo. Ne. Jinou. Co tohle? Ne, to nemá spirituální vibes pro mě.
No. To je hodně vibes. Jdeme na to. Takže. OK. Energie jedou. To jak domluvíme. Ty máš pátek, máš volno. Počítám, že po sparinga zručený. Zručený. Takže to jsme na 48 right now, hoší. Padly nám dvě fialkové. Stejné spíry. Nevadí. Jdeme dál. Do it! Just do it! OK, teď jsme 58. Jedna fialka nám padla. Ale hudba není na to podle mě. Chceš zkusit jiný? No tahle hudba je dobrá na fialky, evidentně. Tak tam dej nějaký banger. Čo? Dělej. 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 Nezlob. Je tam. Vířek, prosíme, energie vesmíru. Čekám na hudbu, čekám na hudbu. Je tam konec. Proč nepůjdeš pro nohy jdu? Jsem na koži! Ty jsi jebla! Streamerlax, streamerlax, ne, ty ho kradeš, mě to štěstí. Prostě... Ty jsi jebla. Já vám říkám, tohle jsou moje čakry. Tohle jsou moje čakry. Jdeme na hydu? Dáme na hydu? Co si o tom myslíte? Ne. Dáme na hydu, ne? Máme ještě 30 něco půlů.